síla zóny. Pětka. Tak. Tady použijem rezonanční podložku ARPA, kterou musíme umístit na zónu, protože její kryt je podle výrobce uváděn jenom 60 cm vlastně nad podložku a pak se zóna vrací zpátky do původního tvaru. Trošku upravíme kameru. Takže zóna, jsme v ní. Jo, tady je průkaz toho, že jsme ještě v zóně, ještě nejsme na kraji toho krytí, jdeme níž. A tady se nám virgule rozevírají, protože zóna už ochranem pásmo virgule, nebo ty arpy není. Zase kousek zvedneme, opět se virgule kříží, protože v tomhle prostoru už se znova potkává ve své původní dráze. Jdeme dolů, opět se virgule rozevírají. Takhle funguje arpa. Tady je další harmonizační podložka arpa, která je specifická díky tomu, že má speciální vlákna, takže vlastně odklonuje směr toho proudění a taky má působit pozitivně na odrušení elektrosmogu. Takže opět umístíme vedle rozjetýho wifi routeru. Samozřejmě nedělá to v dosahu několika metrů, ale dělá to vyloženě v prostoru nad sebou, takže ji musíme umístit k wifi routeru, takže ji položíme nahoru. Jo, tady vidíme, že jsme furt v nějakém limitu, se tam to přeskočí. Tak dáme pryč destičku. A svítíme světlo. Jo. Mnohonásobně vyšší bez podložky než s podložkou. Ale jelikož to bylo do prostoru, tak to zkusíme udělat ještě, že umístíme destičku na router, zhruba stejné výšky na wifi router. Tady vidíte ten rozdíl. Vidíte, takovýhle je odrušení. Takovýhle je odrušení destičky ARPA.